Člověk se učí létat. 1900 až 1914. Jestliže si uvědomíme, jak úžasně složitá jsou současná letadla, zdá se takřka neuvěřitelné, že letouny poháněné motorem existují teprve necelé jedno století. Obzvláště to překvapuje, když vidíme takové letadlo, jako je ku příkladu Lockheed F-117A Nighthawk. Jehož nezaměnitelná silueta vyhlíží spíše jako cosi z oblasti science fiction. Ti, kteří dnes pilotují Nighthawk, se téměř ničím neliší od někdejších průkopníků letectví. Co se však skutečně úžasně proměnilo, jsou jejich stroje. A naopak, jen málo kdo z nadšenců, kteří nasazovali své životy kolem roku 1900, by byl ochoten uvěřit, že v průběhu jediného století bude možno v letectví uskutečnit tak úžasný pokrok. Rychlost, dostup, manévrovací schopnosti a dolet strojů, zde všude došlo k převratnému vývoji. A co je ještě úžasnější, neuplynulo ani 60 roků od prvního letu člověka na stroji těžším než vzduch a lidstvo dosáhlo až do vesmírného prostoru a naplnilo odvěký sen o přistání člověka na měsíci. A situace se v mnohem opakuje. Kosmonauti kroužící po oběžné dráze kolem naší planety musí prokazovat obdobnou schopnost adaptace v prostředí člověku naprosto cizím, podobně jako první letci, kteří se kdysi poprvé vznesli nad pevnou zem. Naplnění lidské touhy po létání a bouřlivý rozvoj letectví až do dnešní podoby je jedním z největších úspěchů 20. století. Tento úspěch je o to větší, že sen o létání snilo lidstvo snad téměř od samých počátků své existence. Vždyť přece jedním z nejznámějších řeckých mýtů je báje o Daidalovi a jeho synu Ikarovi, kteří si vyrobili křídla slepená voskem, aby utekli krutému kréckému králi Minoovi. Daidalovi se to nakonec podařilo, ale Ikaros vyletěl příliš vysoko ke slunci. Jeho žárem se vosk roztavil a letec se zřítil do moře a zahynul. Valná většina prvních představ o létání se zakládala na pozorování ptáků a způsobu, jak používají svá křídla. Proslulý učenec a umělec 16. století Leonardo da Vinci, který mnoho svých studií věnoval právě tomuto problému, dokonce navrhl, přinejmenším na papíře, létající stroje opatřené mávajícími křídly. Učinil však přitom pozoruhodný závěr. Pták je v podstatě stroj, jenž pracuje v souladu s matematickými zákony. V lidských schopnostech pak je napodobit jej, včetně jeho veškerých pohybů, ne však včetně potřebné síly. A chybí tu tudíž právě pouze dostatek fyzické síly, kterou by se nám podařilo udržovat ve vzduchu rovnovážný stav. Po dalších 300 let se lidé pokoušeli postavit doopravdy fungující ornitoptéru, jak se říkalo létajícím strojům s mávajícími křídly, nicméně bez úspěchu. Da Vinci byl tedy zcela právem přesvědčen o tom, co nám dnes dokazují exaktní vědecké poznatky, totiž že člověk nedokáže vyvinout dostatek fyzické síly, aby se máváním udržel ve vzduchu.
jiný, naprosto odlišný přístup k problému, jak se odpoutat od Země, byl vyzkoušen až koncem 18. století. Tehdy si dva Francouzi, bratři Joseph a Étienne Montgolfierovi, uvědomili, že horký vzduch vznikající při hoření snadno vynáší zuhelnatělý papír do výšky. Aby získali co možná největší množství horkého vzduchu, použili koksový koš a koncem dubna roku 1783 se jim podařilo úspěšně vynést do vzduchu balón slepený z papíru a plátna. Ten vystoupil až do výšky zhruba 300 metrů a potom přistál na místě přes kilometr vzdáleném. O 7 měsíců později, 27. listopadu 1783, odstartovala první Montgolfiera horkovzdušný balón schopný nést pasažéry ze zahrad Královského paláce v Paříži. V koši se nacházeli Pilate de Rozier a Marquise d'Arlande. D'Arlande později vzpomínal na chvíle, kdy balón stoupal do vzduchu. Byl jsem až zaskočen naprostým tichem, které provázelo náš výstup zprostřed davu diváků. Přisuzoval jsem to tomu, že všichni byli zřejmě úplně konsternováni a možná dokonce vyděšení tímto neobyčejným pohledem. Zíral jsem dolů, až Monsieur de Rozier na mě zakřičel: "Náš balón sotva stoupá a vy proto nic neděláte." "Promiňte, prosím," odpověděl jsem a přihodil jsem rychle pár otepí na oheň, aby se více rozhořel. První vzduchoplavci si pobyli ve vzduchu asi 25 minut. Přistáli zhruba 8 kilometrů od místa startu a jejich zážitky byly na tu dobu naprosto jedinečné. Výstupy s balonem se rychle staly populárním sportem. Zůstali jim ostatně až do našich dnů. Je ovšem skutečností, že balonoví letci byli vždy závislí na směru větru a tedy i tak trochu hříčkou osudu. Pro opravdové ovládnutí letu bylo proto nutné nalézt dostatečně silný zdroj pohonu, který by umožnil překonat rozmary přírodních živlů. Francouz Henri Giffard zkonstruoval první vzducholoď poháněnou parním strojem a v září roku 1852 s ní urazil vzdálenost 27 kilometrů. K řízení vzducholodě užil plátěné kormidlo. Jenže stroj těžší než vzduch stále ještě čekal na svoje objevení. Většina tehdejších konstruktérů měla pořád za to, že létající stroj musí vycházet z principu pohyblivých křídel. Byl mezi nimi také Němec Otto Lilienthal. První pochopil, že než se takový stroj vůbec podaří dostat do vzduchu, je nezbytně nutné naučit se jej ovládat. Počátkem 90. let minulého století sestrojil celou řadu kluzáků a zkoušel se s nimi spouštět z kopce poblíž Berlína. Postupně se je naučil řídit přesouváním váhy těla, právě tak, jak to dnes dělají piloti závěsných kluzáků. Brzy také zavrhl myšlenku pohyblivých křídel a zcela se soustředil na konstrukci pevného křídla. Bohužel v srpnu 1896 zahynul, když se jeho kluzák v porivu větru zřítil. Mezitím se dva Američané, bratři Orville a Wilbur Wrightové, rovněž nadchli pro myšlenku létání. V Daytonu ve státě Ohio vlastnili továrnu na výrobu jízdních kol a měli tedy potřebné technické vzdělání. V roce 1899 svoje znalosti uplatnili při stavbě kluzáku. Začali tam, kde byla tragicky přerušena práce jejich předchůdce Lilienthala. Mezi písečnými dunami u města Kitty Hawk v severní Karolině uskutečnili sérii pokusných letů. Ve stejné době dochází i k významnému pokroku ve vývoji strojů lehčích než vzduch. Tomu se dostalo značné pobídky v podobě výbušného motoru, který v té době už úspěšně poháněl první automobily.
Německý šlechtic hrabě Ferdinand von Zeppelin už dlouhý čas projevoval hluboký zájem o vzducholodě a v roce 1893 začal i s jejich konstrukcí. Moje vzducholoď se stává z pevného uzavřeného opláštění, které má celou řadu jednotlivých přepážek. Dovnitř takto vytvořených oddílů jsou vloženy samostatné komory, které jsou pak naplněny plynem. Tak je zajištěno, aby komory obsahující dostatek plynu schopného vynést vzhůru veškerou hmotnost stroje, nebyly během pohybu lodi povětřím nikterak pevnostně namáhány. Zeppelinovy vzducholodě byly plněny vodíkem. První z nich poháněla dvojice Daimlerových motorů o výkonu 15 koní. Byly umístěny v každé z obou gondol na spodu vzducholodě. Od roku 1900 Zeppeliny, jak se všeobecně nazývaly, začaly být stále běžnějším obrázkem nad Německem. Ale byli zde i jiní konstruktéři, kteří rozvíjeli princip vzducholodě. Brazilec Alberto Santos Dumont byl synem zámožného pěstitele kávy. Ke stavbě vzducholodí jej prý inspiroval při jeho první návštěvě Evropy v roce 1891 pohled na balony plněné plynem, které se vznášely nad Paříží. O 10 roků později pak Santos Dumont ohromil celou Francii a stal se jejím hrdinou, když předvedl svoji vzducholoď Numero 6, přestože její motory byly méně výkonné než motory prvních Zeppelinů. V sázce byla cena 100 000 zlatých franků a Santos Dumont ji získal, když obletěl nejslavnější symbol Paříže, Eiffelovu věž. Texasan, plukovník Samuel Cody, který ovšem přes svůj zevnějšek neměl nic společného se slavným Buffalo Billem Codym, se o něco podobného pokoušel v Británii, šel na to však zcela jinak. Experimentoval s draky, které by byly schopny vynést člověka. Britská armáda o ně projevila zájem, poněvadž je zamýšlela využít jako pozorovací stanoviště. Mezitím ovšem pokročily také pokusy s létajícími stroji těžšími než vzduch. V roce 1902 Orville a Wilbur Wrightové zkonstruovali kluzák, který bylo možné ve vzduchu doopravdy řídit. Takové řízení vyžadovalo schopnost manévrovat s kluzákem kolem všech tří os. Kolem vodorovné osy přiklopení, kolem podélné osy při klonění a kolem svislé osy při zatáčení. Dále bylo nutné zkonstruovat vhodný motor. Tento úkol byl svěřen mechanikovi v jejich továrně na jízdní kola Charlesu Taylorovi. Vyrobil jsem všechny jednotlivé části motoru. Dokonce jsem vyrobil i zalomenou řídel. Udělal jsem ji z bloku ocele asi 80 cm dlouhého, 15 cm širokého a asi 4 cm tlustého. Tvar jsem vyřízl tak, že jsem do bloku ocele vyvrtal řadu dírek a pak jsem to začistil na soustruhu. Ten motor byl od okamžiku, kdy jsem na tom začal dělat, připravený ke zkouškám asi do 6 týdnů. V listopadu 1903 byl motor hotov a Orville a Wilbur se tedy vypravili vlakem do Kitty Hawku. Kluzák i motor vezli v bednách. Teprve tam svůj letoun sestavili a potom už jen čekali na příhodné počasí. Některé části letounu byly sestaveny ze součástek bicyklu. Navíc tu byly dvě vrtule, které měly být poháněny novým motorem. Sedmnáctého prosince povětrnostní podmínky konečně slibovaly příznivý vítr. Orville Wright měl mít to štěstí, že jako první bude pilotovat jejich flyer, jak svůj stroj pojmenovali. Potom nastal onen často vzpomínaný okamžik pravdy, když s pomocí několika dalších připravili flyer ke startu. Orville nastartoval v 10.35 motor a byl připraven vyrazit. Později na to vzpomínal. V chladném prosincovém větru se flyer rozjel po zemi rychlostí asi 16 km za hodinu, aby pak dál pokračoval 50 až 60 km rychlostí ve vzduchu.
Výška letu postačovala sotva tak k tomu, aby se dalo v silném nárazovém větru manévrovat a navíc bez jakýchkoliv předchozích zkušeností s řízením stroje a ovládáním jeho mechanismů. Následkem toho byl první let doopravdy krátký. Urazil vzduchem asi 40 metrů a celé to trvalo sotva 12 sekund. Toho rána však uskutečnili ještě další 3 lety. Bill Burr během toho posledního vydržel ve vzduchu takřka celou minutu, pak ale náhlý poryv větru flyer převrátil. Doma v Daytonu zůstala hospodyně Wrightových Terry Grumbachová. Dobře si vzpomínám na telegram, který přišel, když poprvé letěli. Že tedy dokázali, co si kdysi slíbili. Oni totiž vždycky dokázali to, co si umínili. Nesporným převratem byl fakt, že bratři Wrightové byli schopni svůj flyer skutečně řídit. Klopení stroje bylo řízeno zvláštními vpředu umístěnými klapkami, které byly ovládány pomocí páky. Důvtipný systém vyklápění konců křídel zase umožňoval klonění a kormidlo zatáčení. Pilot přitom ležel natažený a nakláněl se celým tělem, když měl změnit náklon křídel, nebo tahal za lanka ovládající kormidlo. Nicméně bratři Wrightové stále ještě neuměli dosáhnout rychlosti potřebné pro vzlet silou vlastního motoru. Wrightové proto k usnadnění vzletu vymysleli dřevěné kolejnice, na kterých byl letoun usazen. Od stroje vedlo lano, na němž bylo upevněno těžké závaží zavěšené na provizorním lešení. Pak byl nastartován motor. Na znamení pilota bylo závaží uvolněno. Flyer se jeho tahem prudce rozjel po kolejích a vyrazil vzhůru do vzduchu. Bratři svůj letoun dále vylepšovali. V říjnu roku 1905 Bill Burr uskutečnil na stroji Flyer 3 let trvající celých 38 minut. Mnozí odborníci stále odmítali uvěřit, že se bratrům Wrightovým skutečně podařil řízený let. Nikde to neplatilo víc než ve Francii, kde se první let se strojem těžším než vzduch a hnaným motorem podařilo uskutečnit až koncem roku 1906. A opět to byl teď už proslulý Alberto Santos Dumont, který to dokázal ve svém dosti neohrabaném numero 14 bis. Uletěl sotva 60 metrů v přímém směru ve výšce asi 3 metrů nad zemí. Povzbuzení jeho úspěchem se nyní chystali i další francouzští konstruktéři ke svému prvnímu letu. Byla to taková jména jako bratři Gabriel a Charles Voisinové, kteří už předtím pomáhali Santosu Dumontovi. A Louis Blériot, který se později stal vedle Santose Dumonta dalším francouzským a vlastně i evropským hrdinou. Létání se stalo jedním z největších a snad vůbec největším dobrodružstvím první dekády 20. století. Mnozí odvážní muži se chystali vznést do vzduchu. Ve stejné době se konaly také první pokusy s letounem s rotujícím křídlem. Helikoptéra francouzského výrobce bicyklů Paula Corny se stala prvním takovým strojem, který v listopadu roku 1907 skutečně vzlétl, i když to bylo jen na několik kratičkých sekund. V té době se zdálo, že slibnější jsou přece jen vzducholodě lehčí než vzduch a mezi nimi obzvláště ty, které stavěl hrabě Zeppelin. C-17
Zeppelinovy vzducholodě byly stále větší a technicky propracovanější. Pozoruhodné u nich bylo zejména to, jak dlouho dokázali vydržet ve vzduchu. V roce 1909 to už bylo i více než 24 hodin. Naproti tomu doba letu strojů těžších než vzduch se mohla stále měřit pouze v minutách. Čas, po který vzducholodě dokážou zůstat ve vzduchu, jednoho muže inspiroval dokonce k pokusu, který se v té době jevil skoro jako šílenství. V roce 1907 se americký novinář Walter Wellman neúspěšně pokusil přeletět se vzducholodí Amerika severní pól. O 3 roky později se vypravil přes Atlantik, jenže se jeho vzducholoď Amerika dostala do bouře. Posádka ji po 2 dnech musela opustit. Všechny muže se podařilo šťastně zachránit, ale stroj byl zanechán svému osudu. Pokud se týče letadel těžších než vzduch, v Evropě nadále pokračovaly vášnivé debaty, do jaké míry bratři Wrightové dokážou svůj letoun doopravdy řídit. Ať se totiž evropští konstruktéři snažili jakkoliv, nedokázali nic víc než chvilku letět v přímém směru. Protože Wilbur Wright náhodou pobýval v Evropě, pozvali jej, aby veřejně demonstroval manévrovací schopnosti flyeru. Sami zůstávali skeptičtí a přiklánili se spíše k názoru, že řešení otázky řízeného letu nebylo doposud nalezeno. Srpna 1908 odpoledne se tedy Wilbur Wright připravoval k ukázkovému letu před francouzskou veřejností, která se shromáždila na závodní dráze v Le Mans v severní Francii. Jakmile všechny letěl pak kruhovým obloukem. Ačkoliv celý jeho let trval pouhých 105 sekund, znamenal nepopsatelný úspěch. Jeden francouzský novinář o tom napsal. Obratnost, s jakou tento stroj létá, suverenita, s jakou aviatik od samého počátku prokazoval ovládání svého letounu, naprosto rozptýlili veškeré počáteční pochybnosti. Nikdo z někdejších pochybovačů by se dnes neodvážil znovu položit otázku o reálnosti předchozích experimentů obou mužů, jež byli prvními lidmi, kteří doopravdy létali. Ani Orville Wright v Americe nezůstal nečinný. Průkopník vojenského letectví Frank Lam později vzpomínal. Když se po 4 dlouhých letech odmítání armádní velení pevnostního dělostřelectva konečně rozhodlo s Wrightovými jednat, okamžitě vzbudili jejich důvěru. To nakonec vedlo v únoru roku 1908 k dohodě se strážní službou americké armády, v níž se Wrightové zavázali zhotovit letoun, který bude létat rychlostí alespoň 65 km za hodinu, bude schopen nést 2 osoby a zůstat ve vzduchu 1 hodinu. A i když to dnes působí podivně, jako pojistka tam byla také podmínka, že jestli se zastaví motor, tak letoun dokáže bez nehody přistát. V létě roku 1908 Orville Wright dodal do Fort Myer ve Virginii letoun, který splňoval podmínky smlouvy. Den co den jsme ho pak pozorovali létat kolem dokola, jak se snažil vylepšovat jeho letové schopnosti. Až 9. září ustavil světový rekord, když zůstal ve vzduchu déle než hodinu. Když potom přistál, tak za mnou přišel a ptal se mě, jestli bych s ním nechtěl nahoru. Můžete si představit moji odpověď. A tak jsem toho dne absolvoval svůj první let s Orvillem Wrightem. Trval 6 minut a 40 sekund. Frank Lam se stal úplně prvním vojákem, který letěl v letadle, což v podstatě znamenalo počátek éry létajících strojů těžších než vzduch v armádě. V říjnu roku 1909 se Frank Lam naučil u bratří Wrightů létat
a stal se jedním ze dvou pilotů vznikající letecké služby armády Spojených států, která byla předchůdcem dnešního vojenského letectva Spojených států. Na obou amerických kontinentech, stejně jako v Evropě, začaly houfně vznikat školy létání, které navštěvovali jak vojáci, tak mnozí civilisté. V Británii se však žádný řízený let neuskutečnil až do října roku 1908 a stalo se tak pouze díky pověsti, kterou si zde mezitím stačil získat Texasan plukovník Samuel Cody svými létajícími draky. Pro britské ministerstvo války, které konečně začalo projevovat o letectví zájem, postavil stroj nazvaný Aeroplane No. 1. Svými rozměry byl zhruba srovnatelný s flyerem bratří Wrightových. Bohužel Cody se o 5 roků později zabil, když se letoun, který měl vyzkoušet, ve vzduchu rozlomil. Vrak stroje dopadl mezi skupinu stromů rostoucích poblíž Farnborough, jihozápadně od Londýna. V těchto místech se dnes pravidelně každé 2 roky koná velká mezinárodní letecká přehlídka. Codyho tragická nehoda pouze znovu zřetelně prokázala, že tehdejší pomalá a chatrná letadla jsou značně zranitelná, obzvláště za náhlých porybů větru. Tragické události byly časté, což ovšem v očích běžného člověka aviatice spíše ještě dodávalo romantický nimbus nebezpečnosti. Britský Bristol Boxkite z roku 1910 je typickým letounem prvního desetiletí motorového létání. Je také prvním letadlem, u kterého byly k řízení letu použity klapky na okrajích křídel, namísto toho, aby se křídla natáčela celá. Nadšený zájem veřejnosti o létání byl tak velký, že už kolem roku 1910 byly pořádány na obou březích Atlantiku četná letecká představení. V srpnu roku 1909 se v Remeši ve Francii zúčastnilo na 500 000 diváků zahájení oficiálně první mezinárodní letecké přehlídky. V běhu následujícího týdne pak měli diváci příležitost spatřit většinu současných předních aviatiků, kteří vystupovali v různých leteckých soutěžích. Nejvýznamnější byla soutěž o skvostnou stříbrnou trofej. Věnoval ji James Gordon Bennett, multimilionář a vydavatel deníku New York Herald, a současně i nadšený podporovatel rychlostních rekordů na zemi, na moři či ve vzduchu. Soutěžící museli urazit 2 okruhy v délce více než 10 kilometrů. Nejrychlejší letoun se měl stát vítězem. Francouzský tým s Blériotovým jednoplošníkem, Wrightovým dvojplošníkem a Antoinetovým jednoplošníkem soutěžil s britským Farmanem a jedním letounem ze Spojených států. Vítězem se stal Američan Glenn Curtis, který ve svém letounu Rams Racer uletěl vytyčenou dráhu průměrnou rychlostí 75 km v hodině. Druhým byl Francouz Louis Blériot, který si pouhý 1 měsíc předtím vydobil nesmrtelnou slávu. Londýnský Daily Mail vypsal cenu 1 000 liber pro první letoun, který dokáže překonat průliv La Manche. Prvním, kdo se o to pokusil, byl Brit Hubert Leitem v jednoplošníku Francouze Antoineta.
Svůj pokus uskutečnil 19. července roku 1909 z mysu Grine, nejbližší výspy francouzského pobřeží směrem k Anglii. Při startu se zde shromáždil celý dav diváků. Leitem odstartoval ráno asi ve 6:45. Dlouho se zdálo, že všechno probíhá dobře, ale po 10 kilometrech nad průlivem La Manche se motor zastavil a Leitem byl nucen nouzově přistát v moři. Naštěstí velká plocha křídla letounu jej udržela dostatečně dlouho na hladině, takže mohl být zachráněn. Také letoun byl vyloben a opraven natolik, že Leitem mohl svůj pokus o 8 dnů později zopakovat. Ale znovu byl nucen nouzově přistát na moři, tentokrát pouhých 500 metrů od vytouženého cíle. Mezitím 25. července roku 1909 svůj pokus podnikl Louis Blériot. Od jeho západu foukal lehký vítr. Vzduch byl úplně čistý. Všechno bylo dokonale připraveno. Byl jsem oblečen právě tak, jako v tomto okamžiku. Prošívaná vesta s kožešinou, kvůli teplu navlečená přes tweedové šaty. Na hlavě a přes uši jsem měl těsně přiléhající čepici. Od chvíle, co jsem vstal, jsem nic nejedl ani nepil. Všechny moje myšlenky byly soustředěné pouze na nadcházející let, který jsem se pevně rozhodl dnes ráno úspěšně uskutečnit. Blériot odstartoval ve 4 hodiny 35 minut ráno a krátce poté už letěl ve výšce asi 90 metrů nad mořem rychlostí zhruba 72 km za hodinu. Podobně jako v případě Huberta Leitema, také Blériotovým cílem byl přístav Dover. Vzdálenost mezi oběma břehy průlivu je zde asi 37 kilometrů. Z místa startu v Sankatu směřoval Blériot přímo k Doveru, ale po nějaké chvíli jej vítr začal snášet k severu. Obrátil se proto jihozápadním směrem a sledoval 3 lodě směřující k přístavu. 37 minut po svém startu přistál Blériot v polích poblíž Doveru. Přes časnou denní dobu se tady ihned shromáždil početný dav diváků, kteří mu blahopřáli k vynikajícímu úspěchu. Francouzské válečné plavidlo potom dopravilo Blériota i jeho letoun přes La Manche naspět domů do Francie. Blériot byl odvezen do Paříže. Tady byl pak nadšeně oslavován jako hrdina. Blériotův jednoplošník Type 11 s motorem Anzani o 24 koních a s rozpětím křídla 8,7 metru dával příslib dokonce ještě mnohem delších letů. Rychlost a dolet se nyní staly hlavním cílem všech konstruktérů letadel těžších než vzduch. Do roku 1910 se vyvinuly 2 základní koncepce letadel. V prvním případě byla tlačná vrtule umístěna za pilotem, jako třeba u Bristolu Boxkiteu. V druhém případě byl motor umístěn vpředu a působil jako tažný, poněvadž vrtule letoun ve vzduchu táhla, nikoli tlačila. Ovládání letounu bylo stále jednodušší.
Mnohé stroje měly už nyní knipl, kterým se pohybovalo při řízení náklonu či při vyklánění do stran. Pilot měl dále k dispozici nožní páku, kterou se ovládala kormidla. Levou rukou navíc ovládal otáčky motoru. Nesměl ovšem polevit v pozornosti ani na jediný okamžik. Neustále musel také citlivě sledovat působení větru na stroj. Jiné letouny, jako například trojplošník Avro, byly vybaveny jakýmsi volantem pro řízení a navíc ještě kniplem. Kniplem se tady ovládaly klapky a kormidlo. Volant zase sloužil k ovládání křídel při vyklánění letadla. Britský konstruktér A.V. Rowe tento stroj opatřil dokonce třetím křídlem, aby tak získal větší vztlak. Je pravda, že tím zase zvýšil odpor vzduchu. Vývojem však procházely také stroje lehčí než vzduch. V roce 1910 společnost Delac začala přepravovat cestující cepelínovými vzducholoděmi mezi některými německými městy. Poprvé na světě tak vznikla první vzdušná komerčně provozovaná přeprava. Cepelíny do vypuknutí první světové války v srpnu 1918 přepravili celkově 35 000 pasažérů a bez jediného zranění. V té době se jako nejvhodnější stroje pro daleké zaoceánské lety rozhodně jevily vzducholodě. Jinak ovšem létání i nadále zůstávalo v podstatě jen vzrušujícím divadlem. Čím ovladatelnější byly nové stroje, tím více diváků přitahovaly letecké přehlídky. Lidé zde přihlíželi doslova bez dechu, vzrušením a obdivem. Letci byli oslavováni jako hrdinové, stali se miláčky davů asi zrovna tak jako dnešní fotbalové hvězdy. Při letecké přehlídce v St. Louis ve státě Missouri v říjnu 1910 se očekávala jedna atrakce pro diváky navíc. Neměl se jí stát nikdo menší než sám bývalý prezident Spojených států, Teddy Roosevelt, který sem rovněž zavítal. A nejen to, on se dokonce rozhodl také sám proletět a skutečně jej vzali do Wrightova dvojplošníku jako pasažéra. Celý let netrval déle než několik málo minut. Roosevelt se vyjádřil, že byl nebývalým zážitkem úplně unesen. Dav bouřil nadšením, když letoun s Rooseveltem vzlétl k obloze. Stále se také rozvíjela nová tradice leteckých soutěží. Při každoroční soutěži o trofej Gordona Bennetta bylo možno sledovat rychle vzrůstající rychlosti. Francouz Gilles Bedrin se konala v Chicagu ve státě Illinois. Jeho pozoruhodně moderně vyhlížející Depardieu s motorem o výkonu 150 koní urazil vzdálenost 200 km rychlostí asi 170 km za hodinu. Marcel Prévost skončil druhý, ale všechno si vynahradil hned příští rok v Brmeši. Letěl na jiném stroji Depardieu, se kterým dosáhl rychlosti 200 km za hodinu.
Uvědomíme-li si, že před pouhými 10 roky při prvním letu bratří Wrightů se dosahovalo rychlosti sotva 48 km za hodinu, je zřejmé, jak úžasně rychle se letouny vyvíjely. Letadla také každým rokem dokázala doletět dál. V Británii v dubnu roku 1909 soutěžili dva piloti, kdo doletí první z Londýna do Manchesteru, což je asi 300 kilometrů, a to během 24 hodin se dvěma povolenými zastávkami. Brit Claude Graham White odstartoval jako první, avšak k předčasnému přistání jej přinutili obtíže s motorem a značný vítr. Porivy silného větru nakonec jeho odstavený letoun převrátili a to si ovšem vynutilo návrat do Londýna. Jeho rival, Francouz Louis Poulain, vyčkal, až Graham White opraví stroj a bude schopen znovu odstartovat. Ale i druhý pokus Grahama Whitea překazil vítr. Poulain odstartoval před Grahamem Whiteem, doprovázel jej speciálně vypravený vlak. Cestou uskutečnil jedno mezipřistání a do Manchesteru dorazil za 11 hodin. Získal tak cenu vypsanou londýnským deníkem Daily Mirror. V červenci 1911 byl odstartován závod na okruhu v délce takřka 1600 km mezi Paříží, Lutychem v Belgii, Utrechtem v Holandsku, Bruselem, Roubaix a Calais, pak přes průliv La Manche do Londýna a nakonec zpět do Paříže. Závodu se zúčastnilo 52 letadel. Vítězný pilot André Beaumont urazil celou trasu za pouhých 58 hodin a 38 minut. V roce 1911 se také uskutečnil první let napříč Spojenými státy. Během 49 dnů jej absolvoval pilot Calbraith Rogers v Wrightově letounu. Při svém letu měl 69 zastávek, včetně neméně než 16 nouzových přistání. Ovšem nejpůsobivější let prvních roků létání byl patrně uskutečněn jednoplošníkem Morane Saulnier v září 1913. Jeho pilotem byl Roland Garros, jeden z předních aviatiků té doby. Rozhodl se přeletět Středozemní moře z francouzské riviéry do Tunisu. Tento 750 km dlouhý let z Cannes do Bizerty zvládl za méně než 8 hodin. A co na tomto letu bylo ještě pozoruhodnější? Že Garo použil běžný letoun namísto hydroplánu, který by býval určitě mnohem bezpečnější. Hydroplány byly nyní takřka stejně běžné jako letadla s kolovým podvozkem. Sledovali prakticky stejný technický vývoj, včetně etapy, v níž se pomocí kluzáků zkoušejí nové koncepce. Jacques Schneider, dědic velkého francouzského ocelářského a zbrojařského impéria, vypsal pro hydroplány zvláštní soutěž, která měla být rovnocenná Gordon Bennettovu poháru. Soutěž měla ve znaku anděla svírajícího v náručí mořskou panu. První ročník Schneiderova poháru se uskutečnil v dubnu 1913 v Monte Carlu na francouzském pobřeží. Marcel Prévost zvítězil s hydroplánovou verzí stroje de Perdisan, který už vyhrál trofej Gordona Bennetta, a to přesto, že jej už při tréninkovém letu nalomil v ocasní partii. Australan Howard Pixton zvítězil v následujícím roce, když dosáhl rychlosti 140 km za hodinu, tedy o dost méně, než byl rekord dosažený s letounem vybaveným kolovým podvozkem. Ale o něco později se vítězové Schneiderova poháru postarali o časté zápisy do listiny rekordů.
Zlepšená kvalita konstrukce letounů vedla záhy ke vzniku letecké akrobacie. Piloti se učili vývrtkám a střemhlavému letu. Brzy se davy diváků mohli na leteckých přehlídkách obdivovat odvážným akrobatickým kouskům, které předváděli profesionální piloti akrobaté. Ti nejlepší dokázali už v roce 1913 i looping, který se rychle stal snem a cílem každého ctižádostivého pilota. Samozřejmě také ženy se učily létat, třeba že se to neobešlo bez určitých protestů ze strany jejich mužských kolegů, kteří se jim dlouho pokoušeli zabránit, aby získávali pilotní licence. Jenže ženy pilotky se ukázaly jako odhodlané a houževnaté. Jejich letecké úbory vnesly do aviatiky i opravdovou eleganci. Přeprava pasažérů cepelinovými vzducholoděmi byla komerčně velice úspěšná. Hrabě sám se ukázal jako skvělý obchodník. Nevyhnutelně tedy začaly pokusy využít obdobným způsobem i stroje těžší než vzduch. První skutečná dopravní letadla navrhl mladý Rus Igor Sikorsky. Postavil první letoun na světě, který byl vybaven 4 motory. Jeho mohutný Ilja Muromec dopravil poprvé v červenci 1914 na trase dlouhé 2560 km z Kyjeva do Sankt Petersburgu 12 cestujících. První pravidelná linka na světě, která používala letadla namísto dosud obvyklých vzducholodí, vznikla v Americe mezi St. Petersburgem a Tampou, tedy mezi městy, která byla tehdy vzdálená asi 30 kilometrů. Provoz byl zahájen na nový rok 1914. Nebyl však rentabilní a tak byl po 3 měsících zastaven. V roce 1914 už všechny velké armády na světě rozvíjely vojenské letectvo. Stroje těžší než vzduch byly využívány ku příkladu k výzvědným úkolům, i když se stále ještě našlo dost teoretiků, kteří jejich výhodnost právě v této roli zpochybňovali. Vzducholodě, jako například zde tento francouzský model, umožňovaly své posádce pozorovat situaci až daleko za horizontem. Probírala se rovněž možnost využít letouny ke schazování bomb. Letadla se také už doopravdy zúčastnila ozbrojených střetů. Poprvé se tak stalo v tehdejší Libii, kde Italové v letech 1911 až 12 bojovali s Tureckem. Kapitán Piazza ve svém jednoplošníku Blériot uskutečnil vůbec první bojový let. Dne 22. října 1911 podnikl výzvědnou výpravu nad turecké linie. Od roku 1914 se letectvo stále více prosazovalo jak v civilní, tak i ve vojenské roli. První světová válka potvrdila jeho převratný význam jako nové válečné zbraně. Naproti tomu bylo potřeba ještě hodně průkopnické práce, než konečně také komerční letecká přeprava dosáhla té úrovně, jaký známe v současné době. Celé období, které předchází roku 1914, lze vlastně považovat za úsvit nového věku letectví. V Kitty Hawk v severní Karolíně stojí dnes tento památník věnovaný připomínce onoho větrného prosincového dne roku 1903, kdy se zde poprvé od země odpoutal motorový letoun. Orville a Wilbur Wrightové položili na cestě k létání úhelný kámen a dali tak podnět k tomu, aby se pak otevřela zcela nová, úžasně vzrušující kapitola lidské historie. I mnohé z dalších kapitol tohoto příběhu obsahují hrdinství a vzrušení spojené s objevováním. Žádná se však už nemůže porovnávat s tím, co znamenalo první desetiletí motorového létání
ve kterém odvážení mladí muži a také ženy přiváděli všechnu zemi v úžas, když se na křídlech svých strojů vydávali dobývat oblohu.